Ahoj, ukážu vám, jak se mi ichá v kasínu, neboli u pokra. Takže, každý chce mít v kasínu ESO, neboli pokra. Hráči vždycky vezmou a míchají. Teda vysvětlete, jak to, že mám zase ESO. Ještě jednou. To zamíchám pečlivě. Tak. ESO. Teď vám to vysvětlím. Je to v tom, že držíte ESO tady. A palcem vždycky vyberete jedno, ale furt to ESO musíte držet prstem. Vezmete a dáte nahoru. Zase nadzvednete, držíte ale furt to ESO. Dáte to nahoru. Jednoduchý trik. A ještě jeden vás naučím. Vězení karty. Mám jokera. Mám ESO. A teď to nemůžu brát. Mám dvojku. Nevysvětlíte. Tak vám to vysvětlím. To je jedno úplně. Je to kvéčko. A vy ze spoda, z tady téhle hromadky, dáte to, nakloníte to a to kvéčko opatrně vytáhnete a položíte to na to kvéčko na káčko. Položíte to. A zase ze spoda vytáhnete. Pardon, se vám omlouvám.